Дедушка Мороз ёлку нам принёс. Лучше ёлки нет, что принёс нам дед. Ох, какой ты мой Йозеф Виссарионович. Я тебя так опуцую почкой. Тады, мам, то, знаешь, поматуешь, так сам тебя вждецки пуцовала. Ох, так красивый человек, так красивый. Ну, ещё надо. Дедушка Мороз, так и Володя, ты си таковы. Так, почки, тады я тебе опуцу, тады са не відспраши. А здесь, Анна, да, мой, то я тебе так и... Ты си целый опус. Ох, мой Густав. Мой Густичку, так я не запомнила на тебе. Я си вспоминам, як сме были у тебе, як сам си там сликла сукни, помотуешь? Я вим, что ты си то не... Не, ты си народил се я. Дедушка Мороз. Не блбі, так речи я. Нам принял. Chodźmy spolu do Betlema. Dedusz Kamaros, urada, ja, Palarku. Fuj, tajbo! No. To jsem se lekla. No. Ty nejsi, doufám, zlatý prasatko. Já? Klídek, já jsem Ježíšek. Tak to je dobře, protože já dneska měla k snídaní ovarové koleno. Obědu řízek, já jsem se nepostila. Tak je mě docela blbě teďka. To se nedivím. No a tohle už je teda tím pádem volný asi, že jo? Ne, že bych chtěl, to ne, to jako... Ale dám si, děkuju. Hezký to tady, pěkně. Ježišmarja. Klemente. Vši moji dragí druzí. Hlenin. Ne, Hlenin. Hlusák. Ne. Viserionovič. Páne, jo. Mají druzí. Akorát teda mám blbou zprávu, nemám pro vás žádný dárek. To je blbý, ne? To je fakt blbý. No jo, no. Tak stejně na mě nevěříte, co byste chtěla, ne? To jste celý vy. Já? Jak my? Kdo my? Kdo my? Tadyhle církevní restituce, to ne. To hlasujou proti, pánečku. A pak přijdou Vánoce a hned kladou požadavky. Já jsem to jen tak zkoušela. No, zkoušela. Zkoušela. Hele, věříte na toho vašeho dědu Mráze? Viděli jste ho někdy? Když trošku vodečky vždycky, já vidím dědu. Koledy v azbuce. Ne, koledy já nikde nespívám v azbuce, já vždycky zpívám v českom jazyku. Poslouchej. Cinkají, cinkají, zvonky bílé. Proč já bych ale na tebe já měla věřit? No, proč? No, proč? Proč bych já měla věřit? No, řekni. No a to vám jako nebylo divný, že každý rok pod tím stromečkem byl jeden dárek, který jste tam nedávala vy? Já myslela, že to bylo ze strany. Z jaký? Z jaký strany? Když byl vždycky uprostřed. Z jaký strany? Jsou taky volný ty cukrátka. Tak vezmi, no. Tak s dovolením, tadyhle kuličku. No, to nebyl zase tak špatný den. Mně se dneska tak nechtělo. Měl jsem blbý sny na dnešek. Mně se zdálo, že jsem umřel. Ty jsi umřel, ou. Oh. Ale klid, to byl jenom sen. Ale hrozný. Normálně hned jsem si to šinul k té nebeský bráně. Tak tam stál nějaký tatrman takhle s křídlama, nějaký desky. A říkám, tak jsem tady, kdo seš, prej? A říkám, no Ježíšek. Neznám Ježíšek, jaký Ježíšek? A říkám, no Nazarecký. Nemám tady. A říkám, tak zavolejte otce. No tak přišel táta, kouk na mě. Neznám, odchod. Dolu do pekla, no tak já tam přijdu, Lucifer hned nadšenej, nazdar, Ježíšku, co seš takový přejetej, no tak já jsem koukal, říkám, no tak já teď umřu za ty lidi tadyhle na kříži a vlastní otec mě nepozná, pošlo mě do pekla. A on říká, tak se usměj. No usměj se trošku. Tak, jak. Vítejte ve skryté kameře. No. Až to byl den teda. No, to musím trošku vodečky. A ty kuličky jsou výborný, co v tom no, je? Tam je vodka. To mi řekněte, jak vy dostanete vodku přímo do ty kuličky. To musíš mít tady, jak vy říkáte, v predeli. Ne, ne,
tak musíš mít toho Filipa. Filipa? Filipa, tak. No, toho už máte, Filipa. Radši říkejme Fištron, jo? To neznám. Já když si vzpomenu ten ksicht jeho infernální bolševický. A co tam lobeš? No ale nic, víte co, ono. To je opravdu jen. Já ale... Tohle to je tak výborný, já vám snad příští rok přinesu něco exkluzivního. Je, a co by se, můžu si říct, co bych... No, co byste si tak přála? Ježíšku, já bych moc chtěla do mauzolea za Leninom. To už nepůjde, teďko zvažujou, že bude instantní dědek. To stojí takový batoh, aby ho uchovali, že jo, tak... Už tam nebude. Nebude. A já nevím, tak něco normálního, co? Já nevím, ty kofrčej třeba golfový, hole. Jo, golf, nikdy to je velmi buržoázná zábava, to ne. No, to mě už to taky moc nebaví teda, abych se přiznal. Minule jsme byli s Mojžíšem a s takovým divným dětkem na golfu. Jo, dědek, páprda v pumpkách, tak jsme šli na golf, tak Mojžíš si to dal na odpál a míček letěla do vody. Tak. Tak on přišel k té vodě, ta voda se takhle rozestoupila, on to vzal a puh, a 5 centiáků k jamce. Tuk, tuk, tuk. Tak jsem šel já, že jsem to vzal a, puh, a na vodu. Tzk. Tak samozřejmě jsem šel po té hladině, jako, jsem to vzal a, puh, a 5 centiáky k jamce. Puh. A šel ten divný dědek v těch pumpkách, vzal to, puh, už to padalo do vody, najednou ryba, chytla míček. A v tu chvíli přijde tracek a cik a chyt rybu i s tím míčkem a a najednou orel chyt toho racka a ta ryba vypadla a jak dopadla, tak udělala a míček do jamky. To tak mu říkám, no počkej tati, tak přišli jsme hrát golf, nebo si přišel machrovat, nebo co. Takže už mě to taky nebaví ten. Já tě rozumím.